A pojďme se podívat na metodu get. Jakým způsobem se vlastně používá, co to je. Takže pojďte si opět naimportovat pandas spd a opět si dáme, já si to opět pojmenuji jako bank users a načneme si zase CSV, opět bank users, které máme zde, to znamená stejné ve stejné služce, jako máme náš Jupyter Notebook, tak máme i Bank Users. OK, načteno. A použijeme opět náš delší zápis, protože budeme chtít používat jenom dva sloupečky. A ty dva sloupečky budou opět last name a bude to email. email. A potom si dáme, že indexový sloupeček, ten první, bude last name. Teď, kdyby jsme to vypsali, tak se nám vrátí data frame, ale my z toho chceme udělat series. Takže si ještě dáme squeeze columns. Boom. A máme krásné series. První slupečku máme last name, to jsou ty labely a zde máme hodnoty, což jsou e-maily. Výborně. A teď k čemu teda je ta metoda get? Metoda get se velice podobá loku, to znamená, že dáte bank user, lock, a dejme tomu, že bychom chtěli najít hned toho prvního, tamhle vidím gots. Ano, tady ho vidím. Tak co se stane? Zkusím ho najít. A vidíte, že se vyvrátí vrátí ta odpovídající hodnota, to znamená jeho e-mail, který vidíme zde. Výborně, takže jsme ho, takže jsme ho úspěšně našli. No a vy, když chcete, tak vlastně to samé můžete udělat i pomocí metody get. Víte, že opravdu, že opět metoda get šla, našla gace a vrátila tu, tu hodnotu odpovídající, to znamená jeho e-mail. Fajn. Dobrý, takže metodu get bychom měli. Ale teď, když se podíváte, tak je, je mezi tím nějaký rozdíl. No, například u metody get, když někoho hledáte, tak když ho to nenajde, tak vy můžete napsat nějakou možnost, cokoliv to vlastně může být, to znamená třeba, nebo může to být nějaký textík, který se má vrátit ve chvíli, kdy ho to nenajde. To znamená, že si tady můžeme hodit třeba don't exist. No, To znamená, když teď spustím, tak to našlo jeho e-mail, protože Guts existuje, ale pokud bych tam napsal něco neexistujícího, tak víte, don't exist. Takže tohle se nám opět může hodit. Co se stalo, když jsme tady napsali číslo, no tak se vám vrátí číslo, okay? Ale asi častěji tady budeme mít nějakou, nějakou hlášku. Já si to zase vrátím, co to z, don't exist. Výborně. Další výhodou je, že můžete také hledat větší množství lidí. To znamená, když si dáme takhle get, takže dáme si zase gott.s a můžeme hledat ještě někoho dalšího. Právě proto tady píšeme list. To znamená, že třeba svému tohleto jméno například. Hledím si to sem. Jo, a hledáme tyhle ty dvě osoby. To znamená, Guts má ten e-mail a Lindsay, Lindsay má ten e-mail. Výborně. No a opět tady je zase dobrý to, že můžete dát čárku a můžete napsat, že zase někdo třeba nebyl nalezen. To znamená, dáme si. Uh, one of them doesn't exist. Nebo spíš by to tak bylo jako minimálně jeden z nich neexistuje. jo, To znamená, že když to spustím, tak se jich nestane, protože oba dva existují. Když tady si dám XXX, tak vidíte one of them doesn't exist. Když si tady dám XXX, jo, tak vidíte taky one of them doesn't exist. Takže vlastně to znamená, že buď neexistuje, že minimálně jeden z nich neexistuje. Jo? Takže tomu bychom měli upravit ten text jako minimum one of them doesn't exist. Něco, něco, na, tenhle ten, něco na tenhle ten způsob. OK, výborně, takže to bychom měli. A tohle to byla metoda get